Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové, těch vážných řečí už tady bylo dost a já, protože jsem vlastně skoro poslední, budu se to snažit trošičku všechno zlehčit. Jsem primátorem města Zlína 6. rok, nečekal jsem to, musím pana doktora Vanáče varovat, protože pokud bychom oba uspěli, tak když budou hrát Pardubice se Zlínem, tak se možná potkáme na střídačce. Protože u zlínského hokeje jsem už od roku 91. A teď zpátky nebudu moc představovat náš program. Jak jsem zmínil, máme desatero, máme konkrétní věci, ne velké hesla. A tak podobný program jsme měli pro Zlín a chceme být zodpovědní za každou tu jednotlivou věc. A jak jsem říkal, lidé nám to potom spočítají ve volbách. Jak se díváme na kraj? Protože u nás, přiznám to, Zlínský kraj se svým krajským městem moc nekomunikuje, nebo skoro vůbec. Myslím si, že kraj by měl být servisním střediskem pro nás, pro všechny starosty, kde bychom neměli leštit kliky a dívat se na stranickou příslušnost, ale kde by se měla udělat nějaká koncepční práce, například na dopravě, a každý starosta by měl vědět, že když se bude dít u něho něco na obci nebo ve městě, tak mu kraj dá aspoň vědět a bude to s ním konzultovat, ne že mu kolikrát nezavolá ani úředník. My, jak jste viděli, jsme vstoupili do kampaně s dalšími hnutími, Zvuk 21, a hrajeme si tady s těmihle hesly. Zlín má dobrý zvuk, teda 21, zvuk 12, pardon. A nebo máme v Otrokovicích nový impuls a myslím si, že to právě rudo-oranžový Zlínský kraj potřebuje. Takže my bychom rádi, aby Zlínský kraj byl servisem, dělal servis pro starosty a aby to byl ten pojící článek mezi tím, kde republika už nedohlídne, a tím, aby dal ty starosty dohromady a v tom kraji se něco dobrého udělalo. Máme takovou taktiku na naši předvolební kampaň, jmenuje se to otvírání dveří. Nehrajeme si na frajery, že víme, že v každé poslední vesnici víme o posledním problému, ale máme tam schopné starosty, místostarosty a známe lidi, kteří dobře ví, co tam potřebují, a ti by měli říct, podívejte se, tady přijel lídr, tady přijela první desítka, těmhle lidem věříme, vidíte práci za námi, vidíte práci za nimi, pojďme je podpořit. A to je naše krédo, takže na závěr zvu vás všechny do Zlína. Děkuju. Ještě radu. Ještě radu si zapomněl svoji. Snad i pro volby nezapomeneš. Pan primár to chtěl urychlit, ale tu radu, to by byla škoda, kdyby jsi mě neviděl. Já jsem rád, že takový hrdý Středočech mě vrátil zpět k mikrofonu. Já ho pořád beru za Valach. Já jsem Valach. Takže nevím, jestli na druhém místě tady tohle jméno už tady dneska několikrát zaznělo, nebudu ho asi představovat, ale strategický rozvoj a bezpečnost by si u nás měl vzít na starost Petr Gazdík. Ivana Majíčková, dlouholetá starostka Kunovic, rozumí oblasti školství a sportu. Milan Plesar, právě zakládající člen nového impulzu v Otrokovicích, oblast dopravy a IT, umí projekty. Ivo Frolec, ředitel muzea v Uherském Hradišti, tak se nabízí samozřejmě oblast kultury, to je další z odborníků. Pepa Zicha, taky mnozí znáte, oblast venkov, zemědělství a životní prostředí. Tomáš Pivka, místostarosta ze Vsetína, rozumí financím a dotacím. Eliška Olšáková, starostka Valašských Klobouk, má na starost sociální oblast, už se vzdělává. Tato fotka, za tu se trošičku omlouvám, ale je to primář MUDr. Jaromír Bernátek. A samozřejmě zdravotnictví. A Jirku Kašíka, viděli jste, podepisoval za Zvuk 21. Měl by mít na starosti územní plán. Takže toto je desítka lidí, kteří by měli být každý jeden za to desatero, každý za jeden bod zodpovědní, aby lídr nemusel moc pracovat. Děkuji.